Takže zdravím opět kytaráky. Takže jsme v minulém díle probrali arpeggio přes čtyři struny. Teď se podíváme, jak kombinovat přes tři, přes čtyři a přes pět. Bude to tvar, o tvarech tam video mám na YouTube, můžete se podívat. Je to vlastně Ačkový tvar, jo. Můžeme se vám ukazovat to Cčkový. Je to Ačkový tvar, anebo Ami, jo. A buď A velkou tercí, major, anebo minor, Ami, jo. Takže C majoru, cmi, C minoru tam máme zase ten omeňák, nebo i v tom v C majoru. On se vám vysvětloval, že by bylo dobrý se učit hrát tu kvintu ukazováčkem. Máme jeden prstoklad. Hrajeme to lomení. Přidáme ten prsteníček. Prsteníček. Můžeme přejít do toho palce, teda ukazováčku. Můžeme hrát dur, jo? Teda majora. Je ten tvar toho Ačka tady, jo, A majoru a A minoru, jo, to znamená C major, cmi. Učte se to, tady ten prstoklad pomalinku, když.
tonce. A když to budete chtít zrychlovat, doporučoval bych buď teda to trénovat ty rychlejší arpeggia přes to E-mi E majora, jo? Nebo to dmy. Takže tady už docela poměrně dobře tu kvartu, to Ačko a D. No, učte se tadyhle ten lomeňák. No, tam je vždycky problém. Když tady hrajeme tento lomení a hrajeme to tím ukazováčkem. Tady potom můžeme hrát, navazovat na tadyhle ten, na ten tvar toho F duru, jo, nebo E majora, F majora nebo E majora. Navážeme na 6 strun. To znamená, podobně jak jsem to tady ukazoval z toho C majoru, tak z toho D majoru. Tady děláme to lomeňák. Máme D7, jo? A D7-9. Navážeme na ten dvojprsták. Takže ještě něco bych vám měl říct o tom trsátku. Tady mám to 1,14 na ty arpeggia. Ono je takový ten standard. A docela ono je lehčí a tolik nepřekáží v prstech a hraje se s ním docela rychle. Ale já když hraju vlastně přes 6 strun, tak používám tady toho hrocha. Ten je žádná celá 88, ale jelikož že je poměrně oproti teda tady tomu klasickému o něco větší a má člověk i takový větší záběr v těch prstech. A když já hraju přes 6 strun ty arpeggia, tak já si ho hodně vysazuju, abych, jo, když dělám tu kolíbku tou pravou rukou, tak dál došáhnu. Jo. To je dobrý, když se budete učit arpeggia přes 6 strun, tak si jenom podržet a učit se jenom. Já trošku, aby to bylo slyšet v té kameře. Takhle se učit najíždět tím trsátkem. Takže já volím, takhle mám dva, jedno velký a jedno takhle na normální standard, protože já většinou, jak už jsem ukazoval, já ho různě takhle schovávám do prstů a dost často, když mu to vypadá jako, že bych hrál trsátkem, ale já vlastně trsátkem nehraju. Jo. Dělám si takovou špetku, jako když solíte sůl. Ten palec trošku předvysadím a snažím se hrát tím ukazováčkem, takže to potom vypadá, jako kdybych hrál trsátkem. Jo. A on ten tón je takový, má svůj typický tón, takový hedvábnější než tím trsátkem, je tam to cinknutý. To vypadá, jako kdybych hrál trsátky. A když potom chci. Jo,
tesátko. Jo? On to vypadá jako, že by hrál tesátkem, jo? Ale to tesátko tam schovaný. A on ten tón, když to vememe... Tesátkem je to takový hodně ostrý. A když to zahraju... Je to teď mému tesátku. Ten tresátkem je to takový ostřejší a když jsem hrál v bluzu, tak já si ho okamžitě to tresátko schovám. Jo, a když to vemu tresátkem, samozřejmě, že jenom hrá flažolety, já umím hrát i bez tresátka, ale tím tresátkem přeci jenom ty nepřirozený, ty umělý flažolety se hrajou tím tresátkem líp, hraje se to hodně přes špičku, když se učí doprovody na španělku tresátkem, tak to tresátko se drží vždycky tak nějak jenom, aby zrovna teda hrajeme jenom tou špetkou a pak si to, když jsem někde trošku forte, tak si to tresátko trošku víc vysunem, že jo. Vlastně ty prsty, ten palec a ten ukazováček nám trošku brzdí, aby jsme to tresátko, když ho budeme držet takhle, jo, aby jsme ho nenarvali takhle přes ty struny, jo, takže ho máme jenom na tu špetku. Takže to je jenom ta technika toho tesátka a hraní prsty. Zase vidíte, že to tesátko, aniž teď, protože nevím, jakou technikou budu hrát, okamžitě asi ho dávám mezi prsty. A protože se vyhrávají arpeggia lepší přes 3 nebo přes 4 struny klasicky. Jo. Jsem použil tresátku, kdybych tam chtěl zahrát flažol. No, takže takhle já různě měním ty tresátka. Na nějaký běžný hraní teda používám tady to. Takže se vrátíme zpátky k tým arpeggiům, tím rozloženým akordům. Momentálně teď hrajou jenom přes lampový preamp. A ten radar, simulace kabinetu, mám tam jedničku, mám upravenou, jo, takže není to tovární nastavení, mám to nastavený sám. Já tam, co jsou tam přednastavený ty zesilovače, vlastně tam není napsáno, který je který, ale jsou tam lampy 2x34. L84 a potom klasický fendrácký, jo. Já používám tu L84. Takže se vrátíme se k tým arpeggiům. Já jsem si na vás udělal kafíčko trošku kofeinu po ráno, protože já mám ráno tady. Už má návštěvní teplotu. Takže přes těch 5 strun tady už určitě znáte ty power akordy, že jo? Co teda hraje z toho. To máme G, to máme C. Power akord nám nedefinuje tvrdost stupnice, takže tam když budeme hrát rytmickou kytaru nebo riffy, jo, tak my tam můžeme hrát jakoukoliv stupnici, teda durovou nebo molovou, jo, alebo durovou bugzovou, alebo molovou bugzovou, na to nesejde, jo. Nebo to
v jakých polohách hrajeme, jo. Tady vlastně hrajeme ten jakoby power akord. Ukazovám to zase z C-čka, vy jste se naučili ty prsty roztahovat. Hrajeme nahoru, jo. Hrajeme ten power akord. Pak hrajeme to lomení, protože nemáme teď definovanou tvrdost stupnice, tak teď se můžeme rozhodnout, jestli budeme hrát minor nebo major, to znamená do stupnice mol nebo dur. Takže, jak jsem říkal, že pro vás lepší bude potom se to učit z toho dmy. Buď teda můžeme tím dvojprstňákem najet na ty tři struny, jak jsem vás učil. Končíme v tom tvaru klasického tady C, co je tvar, jo? No. Ten. To všechno Cčka, jo? Ještě nejsem moc. Mám ty prsty stuhlý. Tak. Takže tadyhle ten power akord. Rozhodneme se buď teda, pokud budeme chtít, rozjít přes tři oktávy. Můžeme i potom se vrátit tadyhle do toho tvaru, do toho F. Se vrátíme do toho lomeňáku, jo. Jo, to jsou ty přechody přes ty dva prsty, kdy hrajeme ty glizy, jo. Takže tady takhle v tom lomeným Cčku hrajeme ten power. Můžeme hrát i tu spodní, to už je přes 6 strun. To Gčko, tu spodní kvartu. Tady z té basovy můžeme potom klasicky najet tady na ten tvar. Jo. Minora. No, učte se tady přes ty štruny, když navážete na tu pátou, abyste se tam naučili hrát to lomení, jo? Protože tohle to vám bude dělat, tenhle ten prstoklad vám bude dělat problémy. Jo? Přehazovat ty prsty. D major, jo? To bylo C mi, jo? C minor. Zahrál v oktávu veš, jo, tady jsem se vrátil.
Takže tady máme ten major a minor. Tady to samý, jo? Major, minor. Tady zase major, je tady ten, že v oktávu, veš? Major, minor. Já už to mám v oktávu veš, jo? Tady to samé. Takže se učte tadyhle ten, abyste potom zvládali ten lomeňák. Zase ten odtrh, jo? Tady končíme nahoru a na té Gčkové struně to G zase důl. Jdeme na to C, brnkne na odtrh, jo? Jako tady. Tak já jsem to vzal přes dvě oktávy, jo? Takže to je tvar toho A majoru a A minoru. Jo? Takže takhle. Tady hrajeme takhle ten Pavel akord s tou šestou stranou basovou a tam nemáme definované, jestli je to major nebo minor. Jo? Říká se tomu vlastně akord čistýma intervalama. Jo? Čistý interval je ten, který nám nedefinuje, je to základní tón z toho akordu, který nám nedefinuje právě to do stupnice. Jo? Když tam přidáme tercii, už definujeme tvrdost stupnice, jo? Který budeme hrát, jo? Nebo v který stupnici se ten akord nachází, jo? Jestli je durový nebo molový. Proto asi v české terminologii se tím akordům říká durový nebo molový. Už je teda nesmysl. Protože my ten C-durový akord česky nemusíme hrát jenom v C-durový stupnici, můžeme hrát v G-durový stupnici, F-durový stupnici, v A-durový stupnici, alternujem. Takže je nesmysl, abych mu říkal, že je C-durový, nebo že je C-dur, protože já ho můžu jako česky durový akord využít v jakýkoliv jiný stupnici. Jo. Takže asi tak. Vážený, asi pro dnešek všechno. Já mám ještě tam připravenou nějakou obrázkovou prezentaci, zase v notaci. Takže já vám tam tu notaci do toho videa ještě přidám, jak ty arpeggia hrát, nebo jak jsou vidět v tabulátorech, nebo přímo zřetelnější na tom hmatníku kytary. Takže se opatrujte a ať vám to hraje.